Zdravíme vás z Rock Rádia, z rockovýho rána. Dobrý den. A dneska je to trošku vážnější téma, ale ještě předtím popřejeme k svátku všem Adélám. Adérám. Jednu Adélu jsem strašně miloval, kvůli ní jsem se až z Prahy stěhoval. Když jsem si pak v Budějovicích našel zaměstnání, Adéla mi oznámila, že už není k mání. Smutný příběh, smutná píseň, ale všem Adélám i přesto přejeme snad všechno nejlepší. No jo, no, je to smutný, je to ze života. Já tady mám speciálního hosta ve studiu, doktor Láska. Dobrý den. Máte štěstí, že jdu zrovna kolem. Výborně. Prosím vás, vy jste psycholog. Ano. Vy jste odborník. Ano. Prozraďte nám, proč se Adéla takhle zachovala? Tak podívejte se, my jsme vedli studii v našem ústavu pro lásku a jiné záležitosti a zjistili jsme, že Adély mají takhle to chování v povaze. Ona je to jakoby hodná holka všechno po vyučení, ale vlastně Adély mají v povaze couvnout. Jakoby když se ten dotyčnej přistěhoval z Prahy, tak Adéla dostala strach a našla si vlastně okamžitě někoho jiného z Rychnova nad Kněžnou. To je prostě pas vedle pasti. Ano. Takhle, zeptám se, dá se to nějak léčit? Nedá. Nedá. Buď tím chininem a klistýrem, nebo jinak ne. Zatím celková dieta to pomáhá dost. Přátelé, to je vysvětlení od pana Lásky. Já bych teda doporučil dát si na Adély pozor, protože opravdu tudy cesta nevede. Dávajte si pozor. Doporučoval bych Magdy, jestli chcete Magdu. A já bych doporučoval do polívky Magdy. Mějte se hezky, ahoj. A zdravíme Adéry. Vypěte? Ještě natáčíme? Dobrý, ne? Co? No,